OK, teď lidi drazky udal švedám a tohle je takový menší video, jak budu trénovat parkour a prostě je můj parkourový den. Můj trénink prostě, to máte jedno. Teďka bych vám jenom chtěl říct jednu takovou zprávu, že pokud do Vánoc dáte 200 odběratelů, tak udělám takový video, jaký jste na mém kanále ještě neviděli. A je to takový, dá se říct, speciál za 200 odběratelů a máte se opravdu na co těšit, takže dejte tam co nejdřív těch 200 odběratelů, ať na ten speciál můžeme přijít a jdeme na to. Takže zatím čau. Our lips, they tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed. In my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high? A little bit long. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit long? We're still a little bit young, but I